start. Senát odboru kovu MB třetí kategorie na 2700 metrů byla odstartována. Nižšího startovního čísla okamžitě využívá B-in Ryzák staje doktor Charvát s žokejem Janem Wernerem a posouvá se na špici. Na začátku protilé roviny má svěřenec Pavla Tůmy, jsem chtěl říct si náskok, zhruba délka už to neplatí, protože dopředu se posouvá New Ito Star a na druhém místě pracuje spolufavorit Terazíny, B-in tedy stažen Janem Wernerem až na třetí pozici. Není kam spěchat, je to nejdelší dnešní rovinový dostih. Na průběžném čtvrtém místě následuje Vademila a s nejlepšími se drží kolem páté pozice i Vino Supremo, jeden z dvojce Scuderi Eichner v tomto dostihu. Diderot průběžně šestý, za ním je ještě Orientaliste a dvojce Monsieur Eddy a Dalmácie. V nějak rychlém, ale zase ani nějak zvlášť pomalém tempu směřuje pole poprvé v tomto dostihu do cílové roviny. New Ito Star, syn někdejšího Krupa 1 vítěze Ita z chovu německého světskou hřebčína Gestüt Weyerwiesen, svěřenec Zdeňka Mimry v sedle s Jiří Chaloupkou, diktuje tempo. Druhý spolufavorit Terazíny, ale hned vedle něj také druhý ze sáskově preferovaných aktérů B-in, Vino Supremo na průběžném čtvrtém místě za vašeho potlesku, na pátém místě následuje Vademila, za ní těsně Diderot a zvenčí potom vedle něj Orientaliste a poslední dva koně v tomto dostihu jsou Dalmácie a Monsieur Eddy. Není kam spěchat a ví to také Jiří Chaloupka v sedle New Ito Stara, vlastní odchovance Gestüt Weyerwiesen, který zavedl pole podruhé v tomto dostihu za Lesík. A v této chvíli na protilerovině má k dobru zhruba délku a půl na druhého Terazínyho. Na třetím místě následuje Vino Supremo, B-in, třetí, čtvrtý po jeho boku. Teď se začíná výrazně zrychlovat. Na pátém místě následuje Vademila, Diderot již upozorněný bičíkem. Naopak ztráta Orientalistého se navyšuje a za ním následují ještě Dalmácie a Monsieur Eddy. Terazíny a B-in jsou na prvních dvou místech. Třetí následuje stále Vino Supremo, Diderot naplno vyjížděný, New Ito Star odpadl na šesté místo. Koně jsou v cílové rovině a zatím v čele Terazíny, ale přichází teď znovu nápor B-ina. B-in na vnější straně dráhy se blíží, ale Terazíny hájí svou převahu a bude to úspěch Terazínyho. Terazíny vítězí, druhý B-in, třetí Diderot, na čtvrtém místě nakonec Vademila a pátý Vino Supremo.